Video o investicích. No, zatím jsem moc nevydělal. Dneska jsem si povídal s jedním člověkem, který mi přes sítě psal a já jsem se ho ptal, jak dlouho už investujete. A on říká, no, druhý, teď to bude třetí rok. A já mu říkám, a co jste čeká vlastně po těch 2-3 letech? A ještě k tomu v krizi, jaká nás teď sužuje, že jo? Máme vysokou inflaci. Ne, nemusíte se bát. Nic není špatně. Je to skvělá zkouška investičních odolnosti, trpělivosti a všeho, co patří vlastně k investicím. A pokud tohle neinvestujete a nezažijete v investování, ať už jste drobný investor, což je většina populace, nebo jste zkušenější investor, nebo jste vložili peníze z dědictví, z firmy, po rodičích, nebo jste mnoho let šetřili poctivě do nějakých investic a nezažili jste to, tak prostě nejste investor, který tyto věci potřebuje zažívat. A ono to k investování patří. Každý investor to totiž zažil, zažívá a zažívat bude. Každý zkušenější investor, který mě teď sleduje, a vy určitě znáte některé, ví, že poklesy k investicím patří a vždycky patřit budou. Bohužel nás často připadává u investování taková skrytá chamtivost, kterou si nechceme přiznat. Ale v každém z nás je. Každý z nás tam vidíme něco, na čem bychom mohli vydělat. Máme možná veliká očekávání už v prvních letech investování. To má spousta lidí, já to vnímám kolem sebe, když se bavím s klienty, s potenciálními klienty na různých seminářích. Možná čekáme po 2, po 3, po 4 letech, že už těm investicím rozumíme a že už dokážeme i kritizovat. Dokážeme se stylizovat do investičních specialistů domácích kutilů. Máme pocit někdy, že naše investování je možná k ničemu a že vlastně už víme, jak to funguje. Zapomínáme ovšem na naprosto základní pravidla investování, zejména u pravidelných investic. A budu konkrétní. Totiž dodržovat investiční horizont. To strašně často zapomínáme. Dostatečně diverzifikovat. Být odolní proti investičním výkyvům, zejména u dynamických investic, což má zase většina investičních nebo investorů, které znám, investují do S&P 500, do akciových investic a očekávají, že tohle nebude. No to je špatně. Nebýt skrytě chamtivý, to si nikdo z nás nechce přiznat, ale je to v nás. Neočekávat v prvních letech nějaké zázračné zhodnocování, neočekávat, že naše aplikace budou svítit zeleně a že my si z těch výnosů budeme kupovat hezký věci. To určitě ne. A pozor, nikdy nesmíte prodávat své investice v okamžiku mínusových pozic. Jak říká Warren Buffett, protože definitivně realizujete ztrátu. Já to vždycky říkám, pokud na takového člověka narazím, pak říkám, vy nikdy neinvestujte, dejte si peníze do stavebního spoření nebo na spořící účet a zapomeňte na slovo investice. Protože pokud vám vaše investice u pravidelných vkladů klesají a svítí červeně, což teď má hodně z nás, a my už chceme prodávat, protože se bojíme, no pak jsme velmi konzervativní a nemůžeme využívat investičních nástrojů. A realizujeme ztrátu. A co je potřeba vnímat, cítit a co všechno k tomu potřebujeme? Víte, chytří investoři, zkušenější, v krizích nakupují, protože mají šanci mnohem více vydělat. A každá krize, zejména v pravidelném investování, přináší obrovskou příležitost vydělat více. Mám dost takových klientů a díky bohu za ně, vy víte, kteří mě teď sledujete. Když přišly první krize v roce 2020, přišel covid, tak se mnozí z vás ptali, neměli bychom teď nakupovat více? No měli. Co říci závěrem v tohodle videa natočeného na vaše přání v oblasti investic nebo na téma investic? Samozřejmě bych chtěl na závěr říct klíčovou věc a potkávám se s ní často. Nepleťte si investování se spořením nebo se spořícím účtem. Pokud si chcete investovat peníze a hodláte ty investice, kdykoliv se vám zachce vybírat, neinvestujte. Nedáte tomu ten časový horizont. Nedáte tomu strukturu. Nedáte tomu to, co investice potřebuje. Dejte si peníze na spořící účet, tam si je vybírejte, kdykoliv se vám zamane. Může se samozřejmě stát i u investic, že přijde taková krizová věc, něco v rodině, něco velmi vážného, že peníze vybrat musíme. To se nedá nic dělat. Buďme smíření s tím, že můžeme s velkou pravděpodobností realizovat nemalou ztrátu. A možná ještě jeden skrytý problém, poplatky. Chápu. A jeden problém na závěr.
naše vlastní ego. Každý ho máme. Něco jsme si přečetli na internetu, nějakou chvilku si někde tak drobně investujeme a jsou s nás přes noc investiční specialisté, makléři, domácí kutilové a už víme, jak investice fungují a víme, co máme dělat a nikdo nás nebude na světě poučovat. Tak to je asi ta největší chyba, kterou bych si jako tak myslel. Možná bych se nepouštěl do investic sám, možná si teď myslíte, že před vámi sedí člověk, který na vás chce vydělat. Nechci. Nejsem tady proto a nenatáčím to video, abyste se stali mermomocí mými klienty a já na vás vydělával nebo se nějak obohatil. Kdo u mě investuje, ví, jak to u mě chodí, ví, kolik za to platí nebo neplatí, ví, z čeho je zkušený makléř placen, že to člověka téměř nic nestojí a víte spoustu jiných věcí. Tak to možná na závěr. Rozhodně jsem tady teď neseděl před vámi proto, abych vás nalákal, aby mi zavolali a rychle u mě investovali. Pokud to chcete udělat, budu rád. Pokud ne, bylo mi ctí a s velkou radostí jsem tohle video pro vás natočil, protože jste ho chtěli natočit a protože jste chtěli, abych vám o investicích něco tak obecně řekl, protože teď všichni zažíváme krizi, mnozí jsme vložili spoustu peněz do investic a často nám svítí naše investice červeně. Ale máte pocit, že by před váma neseděl klidný člověk? Já klidný jsem, protože já vím, až krize pomine a ona pomine, protože už to takhle 100 let funguje. Tak já budu spokojený, budu mít dostatečně naspořeno na důchod, svému synovi do života, vlastně na to všechno, co každý z nás chce a co každý z nás plánuje v životě. A měl by to dělat. Měli bychom mít vždycky nějaký plán, nějaký finanční nebo investiční plán a dodržovat ho za každou cenu. Přeji vám hezký den všem a děkuji za sledování videa.